všem náhodám, úsměv pak přijde sám, přímo k nám. Bývalých slávů sín, spláchni v archívu vín, láska je vodopád, kam zpátky spadneš rád. Zítřejší ráno dám, svátku všem náhodám, láska je vodopád, kam zpátky spadneš sám. No co já s tím? Já jsem mu nic neudělal. Jestli je tak lekavej, tak ať jde do důchodu. Je to Tomášův táta. A já mu nebudu bránit, když ti bude chtít rozbít hubu. Já jsem ho do nemocnice neposlal. Co to za tebou leze za krávu? To je moje ségra. Vy musíte být ten slavný Musil. Jo, Musil, co hodně zkusil. Mezi poldama jste pověstný. Pustili vás teprve včera, už si slejzáte s parťákami. Scháníte zbraně. Konkrétně 2 revolvery, oba s tlumičema. Terezo, přestaň. A proč? Třeba by tady pana Musila zajímalo, že po něm jde každý pochůzkář ve městě. Je veřejný tajemství, že scháníte zbraně. Samozřejmě na nějaký kšeft. Jste 2 pitomci, kteří se nechají chytit i od pochůzkářů. Ale tak takhle se mnou žádná ženská nikdy nemluvila. To víš přímo odkud. Přímo? Přímo od zdroje. O co tady jde? Co to na mě hrajete? Prý, sklidni, jo. Ty vole, ty máš ségru u fízlu. No. Kurva, do čeho mě to chcete dostat? Je tady všechno v pořádku. Jistě je jen trochu živější konverzace. Tak, aby zůstalo jen u toho. Přestaň, nebo nás dostaneš do průsadu ty. Nešla by proti vlastní rodině. Že jo? Terezo. Jsi se mnou, nejsi proti mně. Jestli něco uděláte, Krištofe, tak vás chytí. S mojí pomocí nebo bez ní. O tom nepochybuji. K nám Bývalých slávů stín, spláchni v archívu vín. láska je vodopád, kam zpátky spadneš rád. Ať 2 kostýmy včerejšími vzpomínkami jsou. Ať lesky mat nás 2 vinou jsou společnou. Ať smutné rýmy včerejšími vzpomínkami jsou. A básy dá, ať je jen o nás 2, nech včerejší tmou tmou. Zítřejší ráno dám, svátku všem nám.